Čau, já vás vítám u mého nového videa, pro ty, co mě neznají, tak mě jmenuje Kapr. A minulý díl geocachingu s Babetou se vám velice moc líbil, tak jsem se rozhodl, že pro vás natočím druhý díl. Bohužel tam nejspíš nestihnu projet všechny ty kešky, které jsem chtěl, bohužel prostě čas mě tlačil v práci, prostě přes časy, musel prostě ještě potom něco dělat doma. Jsem rád, že to teďka poslední dobou stíhám, ale slibuji, že o víkendu se pokusím pro vás to natočit mnohem víc. Takže se pohodlně usaďte a uživejte si tohleto video. Tak jo lidi, tak asi se nacházíme u další kešky. Já povedám, že by to mělo být někde ve výsaze, já si myslím, že to bude asi někde tady. Doufám, že to bude přístupný. Tady nic. To já úplně vidím, že to bude z druhé strany, to budu muset podlejzat. Ach jo, a já takové tu stoprt podlejzat, ty vole. Se mi nechce. Tyjo, víc namáhavější než cokoliv jinýho. Ha? Jo, je tady keška. Ta je trošku poškozená, víčko totálně dojepčané. Co to měl prsty. Ale jo, máme ji. Je tady. Ale chtělo by to nový víčko. Koukám, je tady logbook taky asi hodně použitej. No ale to nevadí. Zapíšem se a pokusíme se najít další kešku. Tak jo, tak jsme zapsaný, uložíme to a jedeme si pro další kešku. Thank you.
No, dneska si vybírám samý kešky, kde jsou náhle všech výsek. Předtím u silnice, teďka na nádraží. Asi nevím, jestli dneska budu hledat nějakou další kešku. No, jdem se po ní podívat. Trochu mi u toho boje kecatele ten týpek otravnej. Každopádně, kečka se nachází v Hradci Králové na hlavním nádraží. Dokonce tam je umístěný i spoiler, že se to mělo nacházet někde v tomhletom sloupu. Takže já se jdu podívat blíže. Já tady u toho sloupu přímo parku jakoby svůj peklostroj, jak se jdem podívat. Já si myslím, že to bude někde zezadu, protože to je ta cedule. Ze zora nic. Ze zdola jsou jenom holubí hovna. Se podíváme. A to zkusím špátnout. A? Už ji mám. Tak. Teď se mi to nechce zaostřit, ale protože jak je to malinký, ale máme další kešku. Takovou malinkou vypadá to, jak tenkrát tam byly takový ty filmy od foťáku, jestli si pamatujete. No, zapíšem se a uvidíme, jestli budeme hledat nějaké další kešky. Byl bych rád, kdybych dneska našel ještě třetí kešku. Udělalo by mi to radost a věřím, že vám taky.